Skelenova chata, tak jak ji znáte, a to, kam vás vede i Ivistrin pocit od stvořitele, tak sedí na vrcholku pod skálama a vlastně kolem něj v půlkruhu, prakticky v účku, tak jsou do 15 metrů skaliska s vodopádem. Kolem chaty protéká voda, která následně potom spadává dolů a zdá se, že ji někdo vybudoval tak, aby viděl do celého údolí. K cestě vede neudržovaná cestička a vy si na první pohled všímáte, že okolo chaty stojí rozestavěných třeba 25 na pohled lidí, kteří se ale nehýbou. Na první pohled vypadají paralyzovaní a absolutně bez pohybu. Přesto žijí. A vy jste vystoupili 40-50 metrů od chaty. Zoubáci, ale nic tam neudělají. Jím bych si nebyl tak úplně jistý. To by možná jo. Ale když na ně budeme útočit, tak spíš nám nic. Útočit na ně nebudem. Já si pro jistotu sundám štít. Já si nechám sekeru na zádech. A to trochu blíž. Jdu s tebou. Pomalu přicházíte, ruší vás pouze šumění, všude přítomné šumění vody. Přece jenom jakoby za váma, ze zhora padá voda. Teče okolo chaty a pak spadá dolů do toho obrovského jezera, které vlastně vede až k vesnici. A přijde vám, že voda padá ze všech stran. Že ať jakoby jak jdete, tak vás maličké kapičky, ale které vás nezamokřují, jenom prostě cítíte na kůži a cítíte z vrchu, ze strany, ze spoda. Nepřipadáte si nepříjemně, připadá vám, že jste očištění, že vás někdo hladí po kůži na všech odhalených částech, které máte. A jak se pomalu blížíte k chatě, zjišťujete, že ti lidé, kteří stojí u ní, se nehýbou i nadále. Opravdu se zdají úplně nehybí, paralyzovaní. Ta chata samotná, čím blíž se blížíte, tak vám přijde, že jestli tu 250 let nikdo nebyl, tak ji musel postavit génius, protože vypadá, jak kdyby ji včera opravovali. A vy teď teda stojíte třeba 10 kroků. Já chci jít dál, já věřím, že se nám nic nestane. Tuk tuk. V tom případě vstupujete do chaty. Jdeme jako přes ty lidi. Říkal jsi tuk tuk? Mhm. Aby se rozestoupili? Nerozestoupili. Oni stojí jako rozmístění okolo. Jako nebrání vám v pohybu. Nejsou jako jednolitá řada jako ne, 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 kruh. Ne. Jsou prostě rozestavení jak sošky, kdyby se někdo postavil do zahrádky. Jasně. Na chvíli projdete okolo nich, ani se nepohnou. Na chvíli zaťukáte, vstoupíte, ani se nepohnou. Uvnitř je útulno. Je tam krb, postel. Vedle postele na stolku stojí několik lahví. Poloprázdných. S červenou tekutinou. Velká skříň. Ale jinak je chata prázdná. Na první pohled. Tady 50 dveře, to vím. Je jasný, že ten, kdo tady je, rozhodně není pirát. Protože žádný pirát by tu flašku nenechal rozpitou. Tak to prostě nedojíždějí vždycky. Tak jo. Já si chci porozhlednout a hledám schody dolů, nebo prostě nějaké... Budeš... Já zavřu dveře. Aha. A jenom přitáhnu nějakou židli a ty dveře zarazím prostě. Rozumím. Nemám z těch venku moc dobrý pocit. Zarazím tam prostě tu masivní židli. To jsme dva, Bertráme, to jsme dva. Já mám úplně dobrý pocit. A celou dobu, co oni hledají, tak já čekuju z okna ty venkoví. Postřeh na podlahu, co vy dva? Je tam nějaké patro? Schody. Ne, je to pouze přízemní chata. Ne přízemní ve smyslu, že by byla hnusná, ale přízemní patrově. Já bych spíš prohledala třeba ten stolek, postel, tak nějak jako ten nábytek, co tam najdu. Hoď si na... schopnost, kterou vyvoláváš kouzla. A já jdu po té lahvi. Co to tam mají dobrý? Znalost přírody? Třeba. Tak pojď. 11. 4. OK. Ale jsem tam přesekeru a zkusím. Mm-hmm. 18. Přijde, řekl jsi, sundám sekeru a jdu hledat magii? Když tady... Já se ptám. Jak tam stojí ti lidi a já neříkám, bude tam tak vidět, ne, nebudu asi teda magii. Tady asi nebude žádná. Já už jsem křesnil koskou, víš? Jo.
Ne, máš ještě v živý paměti, co se stalo ještě před chvílí. Na místě, který ti přijde, že bylo o něco méně magické, jo, takže asi bys to neudělal přece jenom. Ne, byl jsem takový debil. Ty jsi měl... 8. 8. Hele, víno. A jakože zvětralé, nebo leží tady už 2 dny, a nebo... to on pozná. Tak mohl. Není zvětralé. Leží tady, hele, asi ho mohl někdo odevřít třeba předevčírem. Jasně. Jenomže takhle působí ta chata, že někdo otevřel předevčírem. Mm-hmm. Sleduješ záchvěvy, jestli se některý z těch paralyzovaných nepohne, říkejme jim tak na chvíli, nepohýbá se. Kdyby se ale hnuli, tak máš skoro až jistotu, že bys to poznal. Říkáš si, jestli se pohnou, střelím jim do hlavy. No, úplně ne, ale... Ale rozumím. 18. Nic nevidíš. Ta chata... tady takhle stojí už dlouho, to poznáš. Když v těch posteli zjistíš, že je rozestláno. Je tam normálně polštář, peřina. A nic z toho nehnije, nic z toho se nerozpadá, postel je bytelná. Ale stolek je prázdný. Stejně tak jsou tam cvočky kovový na stěnách, ty jsou taky prázdný. Přijde ti, že tu něco drží tu chatu tak, jak vypadala kdysi nejspíš. A dokonce s tou 18, tak velice záhy zjistí, že ta moc asi jak pochopila a poznala, protože s touhletou silou si opustila stvořitele a svůj talent, se napojila, zjistila si, že tady v okolí prostě něco pluje a ono asi nejspíš to zareagovalo, jak si se rozprskla. A vidíš, jak se to postupně koncentruje do jednoho rohu. Jak se to vložně z té chatě, jak se to jenom sune, ta energie, a jak jakoby jede do jednoho rohu, kde stojí židle. A vidíš, jak se to na té židli začíná zhmotňovat postupně. Tam houste. Chceš na to nějak reagovat? Třeba útěkem nebo zvoláním? Já řeknu jenom ta židle a ukážu na ní. Dívám se. A já pozoruju, co se tam zhmotňuje. Já zůstanu tak. Dej to dolů a jdu k té židli. Aha. Hezká dubová židle. Co je? Všímáte si, že ta židle, že postupně se na ní zobrazují kontury. Obrys. Nejprve ze vzduchu. Jako máte pocit, že když prohlídáte jakoby vzduch třeba do... Když svítí slunce při západu nebo svítí do prachu a vidíte ty kotouče prachu, tak ten kotouč toho prachu postupně formuje postavu, která sedí. Postupně přidává detaily. Všímáte si, že tasím je to... a jdu vedle její vystrie. Dejte to dolů, oba dva. Začíná vám připadat, že jde o muže? Že jde o staršího muže? S brýlemi. Po boku má hůl. Kouká na vás skrz ty obroučky. A je oblečený do vesnického. A nakonec už před váma sedí a ve chvíli, kdy se dotvoří poslední detail, tak pohne hlavou. Magister Skellen? Přeji vám hezký večer. Dobrý večer, Dovinčuju. Hezký večer, Skellene. Zdravíčko. Zdá se, že znáte mé jméno. Tedy odhaduji, že jste přišli s určitým cílem. To si píš, že jsme přišli s určitým cílem. Vy nejste chytrý bastard. Klid, Duprechte. Říká se to. Chytrý? A věřte mi, že v mých kruzích se říká i bastard, takže ano, trefil jste to. Ale na jménech nesejde. Činy jsou to, co nás zajímá. To jste řekla hezky, slečno. Protože je pravda, že v konečném důsledku jména se ztratí. Ale přesto to mé znáte. Čím to bude? A posaďte se, pokud je ještě kam. Ti chlapci si tu vzali spoustu věcí, takže... Ale jo, postel. To víno se dá pít, věřte mi. Co je s těmi lidmi venku? Proč jsou tam tak chyceni? Víte, ti lidé tam venku dopadli asi nejlépe, jak mohli. Vzhledem k okolnostem. O jakých okolnostech mluvíte? Chceme mluvit v hádankách. Ne, na rovinu. Já odvykládám nějakou pasáž těch hlasových poznatků.
co si myslím, že jsem se zapamatoval a mohlo by to být zajímavé, a tomu řeknu. Mhm. Co otočí na tebe? Imperius Velehlas? Poznávám ho v tom. Správně. Velice zajímavý muž. Musím říct, první nositel stvořitelova jména. Víte, že ho neuznávali? Nebo neuznávají? Já no, že se tak neorientuji. Ono je tak trochu mrtvý. Ach. Zajímavé. To bude nějaký vzdálený příbuzný Coriela. Dokonce jeho bratr. To už je ale spousty let. To už je ještě za doby staré války. A Coriel neměl nic společného s žádným stvořitelem. A vy válčíte se s houbou? Celý svůj život. Můžete mi popsat povahu té války? Myslím tím, je organizovaná? Každý z nás má se s houbou jiné zkušenosti, takže asi bychom měli jít my po pořadě. My dva jsme z království, za řekou, které chrání průrva a nějaká stvořitová bariéra, kterou jeden z našich kamarádů a spojenců tak trochu zničil. Myslíte Velehlasova stvořitelova řeka? Jo, ano. Jo, přesně tak se jí říká. Ano. Tam u nás. Bratři byli rozděleni. A jestli ti něco říká jméno Maedras? Nikoli. Výborně. Maedras je, pokud to dobře chápu, sestra stvořitele? Nebo Sargasse, tak se mu myslím, tak to Sargas stvořitel. Tím asi pana magistra nemusíme zatěžovat, spíš nás zajímá, co on ví o zhoubě. A Maedras, řekli jste, je novým vazačem? Ne, nemyslím si to. Popravdě řečeno ani nevíme, kdo je teďka. Popravdě řečeno teďka si myslíme, že Maedras a její vojáci jsou nějací spojenci s tím, kdo řídí zhoubu, ale my tomu pořádně taky nerozumíme. Snažíme se zachránit, nebo to, co mě osobně jde, že vím, že tady tyto lidi, co tady jsou už uvězněni 250 let v nějakém oblouznění, ale dokážeme s nima momentálně mluvit, což dřív nešlo. 250 let? To, co nám řekli, co si pamatuju naposledy, ano. To je opravdu dlouhá doba. A poslední dobou začínají být lépe disciplinovaní. Lepší strategie i taktika. A ta Maedras chtěla přijít do království a chtěla Velehlasovy listiny. Ty, které, o kterých vím já, které jsem si přečetl, ze kterých jsem citoval, tak ty nedostala. Já předpokládám, že pan Velehlas pátral po mé knize. A já nevím, jestli tu knihu můžete dostat. My bychom velmi rádi zastavili zhoubu. A tady se vás potřebuji zeptat. Když říkáte zastavili, co tím myslíte? Je to nemoc a ta může být vyléčena. Zastaví to spoustu bojů a válek. A vy víte, jak tuto nemoc vyléčit? My ne. Doufáme, že ty to víš. Jestli někdo, tak by si to měl být ty. Byl jsi taková naše poslední naděj? První naděje. Jo, první. Já vím, jak pracovat s vazačem. Dokonce vím a zjistil jsem, jak funguje tato nemoc. A jak vazač dokáže tuto nemoc ovládat. Co dokázat? Jak? Proč? Jak si všechny tyhle informace nabil? Tehdy zuřila válka. Povahou magistéria a všech magistrů je, doufám, že i bude, získávat informace. A já jsem je získával velice dobře. Ale to mě odvádí od mé původní otázky. Chcete vyléčit zhoubu? To jste řekl. No ano. Jo. Proč? Protože uvězňuje nevinné lidi, kteří jsou potom používáni
pro zabíjení dalších nevinných lidí? Dospěl snad svět do doby, kdy bohatí nevykořisťují chudé? Kdy je šlechtic stejně dobrý jako vesničan? Ta zhouba bere lidem možnost se rozhodovat. Bere jim možnost dělat svobodné rozhodnutí, volit, měnit se, být lepší. Ano, to si mysleli před 250 lety lidé taky. Na druhé straně stál názor, že zhouba konzervuje lidi a nechává je žít staletí, zjevně staletí, do doby, než se svět změní, protože tehdy byli lidé otročeni, vykořisťováni, trápeni špatnou vírou a metodami králů a šlechticů. Panovaly názory, že toto vykořisťování je pro tyto lidi horší, než možnost počkat si na lepší svět. Na lepší svět si nemůžou počkat, ten si musí vytvořit sami. Oni nežijí, oni jenom přežívají, jejich těla přežívají. Ale pokud se z toho probudí, sami jsme některé viděli, kteří se probudili, ti nedokážou přijmout veškeré ty informace, které se staly za tolik let, jak dlouho byly konzervovány. A až tuto zhoubu vyléčíte, co uděláte s těmi 10 000 lidmi, kteří 250 let, jak říkáte, neviděli světlo světa? Co s nimi uděláte? Můžu zůstat tady. Tato země je bohatá na rostliny, zvířectvo. Můžu dál. Já jsem magister, jsem doktor a vědec. Kdybyste věděl, co se stane s člověkem, který 3 roky leží v komatu a následně se probere, jak zmatený může být, jak si může připadat vykořistěný z toho světa, vytržený z reality, kdy přišel o 3 roky, kdy jeho blízcí stále žijí. Úplně nevím, o čem mluvíte. A jak to zamýšlel ten, kdo ho zakonzervoval? V komatu? Nevím, co to je. Já se ptám, co uděláte s těmi lidmi, co 250 let, kteří žili před 250 lety. A proč by nemohli začít tam, kde skončili? Čemu to vadí? Bude... Cokoliv, co s nimi uděláme, bude lepší než to, že s nimi bojujeme. Na život a na smrt. Cokoliv. Navíc ještě umírají za něco, čemu Atidna nevěří, vůbec neví, že za to bojují. A rozšiřují se. Proč mám zabít tady ty nevinné lidi, abych ochránil druhé nevinné lidi? Jo, nedává to smysl. Jaký byl tedy plán toho, kdo je takto zakonzervoval? Žádný. Tak to je zakonzervovala nemoc. Vazač s nimi pouze operoval a někteří lidé jen zabraňovali léčbě. Protože jim přišlo, že bude zajímavější dát jim možnost žít v lepším světě, který bude v budoucnu. Já vám řeknu něco, co vím já. Viděl jsem své kamarády námořníky skákat do moře přivázaný ke kotvám, proto, aby nemuseli jít do vězení. Jestli lidi jsou ochotní za něco umírat, tak za svobodu. Tahle zhouba jim to bere. Mluvíte podobně, jako mluvil pan Imperius Coriel. Je zajímavé, že na to, jak byl mladý, tak jeho názory pronikaly až ke mně. Stejně tak teď ty vaše. Vypadáte přesvědčeně. Já za svůj život udělal spoustu chyb a spoustu dobrých věcí. A je to váš svět. Přesto se vás ještě musím zeptat, co všechno jste ochotní obětovat proto, abyste tu knihu uchránili před ním a naopak ji využili k tomu, abyste ho, a teď se ptám, porazili, získali na svou stranu, využili. Já jsem ochotný položit svůj život, pokud to pomůže. Já si myslím, že si nerozumíme, mistře trpaslíku. Já se neptám, jestli jste ochotní obětovat svůj život. Já se ptám, zda jste ochotní obětovat svůj život. A to jsou 2 rozdílné věci. Protože obětovat sám sebe je velice snadné, když má člověk dobrou vizi. Obětovat svůj život
za dobrou věc je snadné. Ale na to se neptám. Já se ptám, co jste schopni za sebou nechat, abyste toho dosáhli. A opravdu tě slova o našem odhodlání, o čemkoliv přesvědčí. Slova? Já je potřebuji slyšet, protože se mi zdá, že slova, která pronášíte, myslíte vážně. Nebyli bychom tady, kdybychom to nemysleli vážně. Celý svůj život bojuji proti zhoubě. Stovky mužů položilo své životy pod mým velením proti téhle nemoci. Pokud existuje možnost, jak ji můžeme vyléčit, zastavit, musím ji přijmout. Není větší cti, než padnout za říši. A v takovémhle důležitém až slavném činu není nic, co bych neudělal pro to. Je hezké vidět, že i po 250 letech má grálské císařství tak odhodlané muže. Odhodlanější než dřív, řekl bych. Škoda, že byli odhodlaní stejně i tehdy. Mohli jsme ušetřit mnoho životů. Nicméně. Nepotřebuji slova, přesně jste to řekl. Teď to vypadá, jako kdybych chtěl slyšet hrdinské zvolání, všechno. Ale o tom to není. Já od vás nechci nic slyšet. Je to totiž varování. Já už po té, co jste řekli, tak jsem ochotný vás ke knize pustit. Ale já jsem kolem ní tehdy, když jsem ještě žil, když jsem uvěznil sám sebe v této chajdě, spletl pár pastí. A ty pasti vám ten život vezmou. To znamená, nebyla to otázka o lhaní a o tom, abyste tady slavnostně přísahali, zvedali ruce a jásali. O tom to není. Je to o tom, že pokud do té, ke té knize vstoupíte, tak o ten život přijdete. Část z vás bude muset zůstat zde, aby bránila vaše nevidomá těla. Těch, kteří vstoupí ke knize. Ti, kteří ale vstoupí do mého světa, kde leží tato kniha, tak o svůj život přijdou. Ne o svůj život, ale život. Můžu na vteřinku? Opravdu tu knihu tak strašně nutně potřebujem. Myslím, že nejsi ten správný adept na tento úkol. Já jenom, abychom se jako chvilku zamysleli na to, tady týká. Ono to vypadá těžké. Já jsem myslel, že nám to prostě dá. My si tam přečteme. Vyhádím Leviosa. Všechno. Co jste ochotní udělat? Všechno. Bude to těžké. No tak to ne. Život nedal. Jako já upřímně... Jo, kdyby to byl život, tak to jo, ale život. Já upřímně nevím, jako co myslí. Já jo, a vůbec jo, se mi to nelíbí. Jakože... Já chápu, že třeba ten vazač bude asi strašný hovado a klíčník jako mimochodem taky, ale my prostě taky nejsme žádný mořezávadka. A tady ten pán po nás chce prostě, já nevím, co všechno bude chtít jako obětovat. Jako co, že se vyměníme třeba s tím vazačem, že budeme muset obětovat jako to, co teď žijem, proto aby jsme prostě další stovky nebo tisíce let prostě tu zhoubu nějakým způsobem směřovali nebo krotili nebo... Já to řeknu jinak. Celá ta myšlenka není až tak složitá, jak se teď může zdát. Jenom je o tom, že kdokoliv tu knihu získá a tím získá přístup k celému mému výzkumu a poznatkům a příběhu, který se kolem toho váže. Protože věřte mi, že kromě toho výzkumu ten příběh je daleko důležitější. Aby člověk pochopil, co je vazač, kým může být vazač a co je jeho úkol a co je zhouba. Takový člověk to musí brát vážně. A teď nemluvím o tom, že za tu knihu musí být ochotný položit život. Ale je potřeba, aby svůj závazek vůči tomu osudu, který si sám na své bedra vezme, to znamená ten, který přichází s vlastnictvím této knihy, aby bral vážně. A pokud není ochotný ho brát vážně, až za hranici svých možností, pak tu knihu nemůže získat. Ten člověk, osoba,
Musí být jenom jedna? Ne. Dokonce si myslím, že těžké osudy se lépe zvládají. Ve více lidech. Na druhou stranu přesto musí zůstat někdo zde, aby bránil vaše těla. Bránil před kým? Kdo ví? Jste si jistí, že o vás nikdo neví? Protože ti lidé, co byli zde před vámi, tu nebyli tak dávno. Jací lidé? Přišli v brněních z kovu, v barvách, které neznám, a odnesli si většinu mých ceností. Hledali knihu? Ne, nezdá se. Kdyby hledali knihu, tak je kontaktuji. Já poznám, když ji někdo hledá. Avšak odnesli si možná nevědomky něco, co vy budete potřebovat. Nebyly to náhodou barvy, popíšu barvy Madras. Ano, v těchto barvách přišli. Jeden z nich si však odnesl mou magisterskou masku, skrz kterou jsem vstupoval do své říše. Tu masku, kterou budete potřeba nasadit v této místnosti, abyste do ní vstoupili taktéž. Může tedy zdá se, že vaše rozhodnutí bude odloženo. Nedrží tu masku náhodou ten válečník s klíčem, který vás posledně takhle zbyl? Jak vypadá ta maska? Popíše. A není to ta stejná. Byl to... Vydržte. Zhmotní se kus mlhy. Zfotí se do postavy vojáka, který chodí po té místnosti a snímá tam prostě takovou černou masku, kterou si strká takhle k pasu a pak odchází pryč. Tento. Yep. Tak přesně toho vůbec neznám. Pokud to budete sledovat, zdá se, že se rozplyne až později. A musím tam ještě rychlosti. Ty víš, co se teďka tady děje kolem dokola? Nikoliv. Já jsem to myslel. Máš něco, co by nám mohlo pomoct v boji? Nikoliv. Tak různě. Já tu nejsem od toho, abych někomu pomáhal. Sledujme ho. Toho... Bohužel. Ten příznak. Můj život je spjatý s tímto místem. A těch 25 lidí venku. Co je s nimi? Jak už jsem říkal, jsou to součásti zhouby, které dopadly tak dobře, jak jen mohou. Víte, čím více o sobě s nemocí víte, čím více si uvědomujete sami sebe, pokud jste nakažení zhoubou, tím hůř pro vás. Tím víc to bolí, tím víc si uvědomujete, jak trpíte. Pokud jste pouze nechodící a nemyslící konzerva, tak můžete přečkat staletí. Ovšem, čím blíž se dostanete k bodu sebeuvědomění, tím hůř. Ti to venku. Ti ani nevědí, že se dokáží hýbat. Tedy jejich osud je tak nejlepší. Jsou to lidé, které jsem měl v srdci nejblíž. Tak si mě moc neoblibuj. Takhle bych velice nerad skončil. Pokud byste chytil zhoubu, pokud skončil byste tak velice rád. Umím to řešit. To už byste nestihl. Ten přízrak už dávno odchází. Jo, ten byl. No, já bych ho chtěla sledovat. Protože... Proto jsem vás varoval. Pokecáme potom. Já jdu pryč. Jasně. My se ještě vrátíme. Promyslete si po cestě, kdo z vás vstoupí na cestu, ze které není návratu. V tu chvíli opouštíte chatu, míříte za spektrálním obrazem. Vy za ním skutečně míříte, nicméně on se postupně rozplývá. To znamená, ať už chcete nebo ne, tak někde zhruba pod útesem, tak už ho skoro nevidíte. Jediné, čeho jste si všimli, takže míří k vesnici a k táboru. V tu chvíli se vám rozplývá a v tu chvíli vy si uvědomíte, že je nejspíš někde tam. Ale bude na vás, abyste vymysleli plán, jak zjistit kde, a po případě, jak mu to sebrat. Mezi všema těma klíčníkama, zhoubákama, vojákama
a lidmi oděnými v barvách vašeho království. S tím, když se obraz rozplývá, tak si můžeme představit, jak mizí v noze, která míří směrem nahoru. Kamera ji zabíjí. Vám děkujeme, že jste sledovali pátou epizodu kampaně Za maskou. Život za maskou. Dnes zapomenu. Den za maskou. Život za maskou. Byla to velká filozofická debata. No a kdybyste chtěli se třeba strašně těžko rozhodovat a neviděli jak, tak se můžete podívat na ten díl a dejte nám like, protože to je strašně...